V Hradci Králové běží v plném proudu festival Sečmo Open Air. Určen je milovníkům jazzové a swingové hudby. Na letní scéně před Klicperovým divadlem se v průběhu léta vystřídá 25 kapel a také muzikantů. My teďka vlastně lámeme jakoby půlku, protože jsme začínali vlastně 1.7. Před sebou máme vlastně ještě celý srpen a 2. září, čili ještě září budeme mít tady jednu kapelu, co se nám trošku jakoby kreje s Eliškou Ričkou, ale tam jsme domluveni, čili pátek máme poslední hraní v září, 2. Poslední červencovou sobotu se na letní scéně představil domácí Art Jazz Band. Diváci mohli také během večera zhlédnout například fotografie Patrika Marka, který letos získal prestižní ocenění. Fotografie roku na jazzových Oscarech v New Yorku. Nás tady prezentuju s výstavou a soutěží Jazz World Photo, která je to světová soutěž, která generuje 30 fotografií ročně, nejlepších za ten uplynulý rok. A dneska se tady bude promítat 3 ročníky najednou. Je to soutěž, která je hodně zajímavá, protože v Čechách tohle to snad ani nikdo nedělá. Ve světě nevím, jestli to někdo dělá, protože my zveme ty lidi, kteří vyhrajou první 3, tak jim zaplatíme letenky, zaplatíme jim hotel prostě a jedou si převzat cenu na mezinárodní festival Jazzinec do Trutnova. Festival Sečmo Open Air je příjemnou alternativou, jak strávit prázdninové večery. Kompletní program najdete na webových stránkách akce sečmo.cz.